Ahoj a vítejte. V dnešním videu si ukážeme, jak se jednoduše registrovat na jednu z největších kryptoburs na světě. Díky mé spolupráci s burzou Bybit získáte vstupní bonus až $6045. Pod tímto videem naleznete registrační odkaz, na který stačí kliknout a ihned se dostanete na registraci s bonusem. Jestliže máte registrační stránku již otevřenou, stačí vyplnit referral code, který nyní vidíte na obrazovce. Při registraci vyplníte svůj e-mail a heslo. Tyto údaje budou sloužit pro přihlášení do obchodní platformy. Pro ověření vašeho e-mailu vám bude zaslán 6místný kód, který vyplníte. Ihned po přihlášení se můžete podívat na vaše bonusy, ty se díky mému partnerství skládají ze 3 části. První odměna je $20 za registraci, druhá odměna od Bybit je až $5000. Třetí odměna díky mému odkazu je až $1025. Všechny tyto odměny získáte po splnění různých úkolů, jako je třeba první vklad $100 bankovním převodem, nákupem přes platební kartu anebo vkladem kryptoměn. Další odměnu získáte, když začnete obchodovat. Abyste odměny získali, je zapotřebí tyto kroky splnit v prvním týdnu po registraci. Nyní ale dokončíme registraci ověřením identity kliknutím na tlačítko Verify Now. Na stránce ověření vaší identity vyberete zemi, ve které máte občanství a typ dokladu, který použijete pro ověření, v našem případě zvolím občanský průkaz. A kliknu na tlačítko Confirm. Následně zvolím kolonku, že nejsem občanem Spojených států amerických. Vyfotím občanský průkaz přes webkameru počítače z přední strany. Nyní vyfotím zadní stranu. V posledním kroku naskenuju svůj obličej, aby měl Bybit jistotu, že to jsem opravdu já a ne nikdo cizí. A máme hotovo, nyní jen počkáme na ověření. Bybit píše, že proces ověření nejčastěji stihnou do 24 hodin. Moje zkušenost je, že to zvládnou za kratší čas. Jestliže se vám video líbilo, budu rád, když mi dáte odběr a like. Na viděnou u dalšího videa ze světa kryptoměn.